Dobrý den. Dobrý den. Ježiš, dobrý den. Palivec! Františku, mě se přece nemusíte bát. Jste se skoro celý vykapal. A jo, a jo, pardon. Je to prázdný, tak honem, honem, šup. Ano, už pospíchám. Já, fanoušku, tady neprojdeš. Honem, nebo tě zmlátě. Tak, Fando, pojď. Pojď, dobře. Tak, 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 tak. 30 korun. To je šikovný, oni už na to mají automaty. A můžete zase špacírovat. Jo, jo. No jo, je to ledový, tebe. A co s tím zbytkem? Zbytek si dopijte. Jo, hodná.